přesně za mnou šel polívka. No. Podal mi ruku a já říkám, já se asi poseru. A on to slyšel. Ty kurva hoši, co to je? Dobrý večer, přátelé, já vás zdravím. Dneska máme květen a zase jsme tady po měsíci se sešli. Já bych vás tady všechny chtěla přivítat. Popřát vám hlavně dobrou chuť, protože vidím, že někteří z vás zrovna jí. Popřát vám příjemnou zábavu, příjemný poslech. Než představím mého hosta, tak bych chtěla říct, že vlastně dneska jsem si udělala trošku radost. A pozvala jsem si někoho, kdo je pro mě, i když ne dlouho, ale krátkou dobu velice výborný herec, ale taky, jak jsem dneska řekla v mojí pozvánce na Instagramu, je to takovej pitlíček pozitivní energie. A já tu radost s vámi dneska chci sdílet, takže doufám, že to bude mít ten přesah k vám. Já bych tady chtěla uvítat dneska herce, ale hlavně osobnost, a je tím Marcel Bendík. Marcel, já tě tady vítám, ahoj. Dobrý večer a děkuju moc, tak hezky jsi mě přivítala. Dobrý, no. Ne, hezky. Krásný, já jsem rád, že jsem tě mohl poznat, protože z tebe taky krásně srčí ta správná energie. Jo, to je pravda, že když jsem Marcelovi volala, tak jsme to vlastně cítili hned na poprvé, že to může být dobrý, tak doufám, že jsme to... A hned jako první, co mě napadlo, byl panák. Že, panák. Domácí. Jo, jo, jo. A včera jsme si psali, nebo kdy to bylo, a Marcel říká, prosím tě, tak když už, tak dáme si panáka. A já říkám, jasně, jenom, že jsi mě neodpověděl vlastně, co piješ. Tak to jsem se ptala a to už tam někde v té debatě jako sklouzlo, ale tak evidentně. Já jsem pro cokoliv. Jak máš to jako já. Marcelku, jak se cítíš? Všeobecně. Všeobecně. Ne dneska, ale jak se cítíš všeobecně? Já se cítím dobře. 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 Máš dobrý období teďka? Teď jo, teď určitě jo. Já jsem přemýšlela nad tvým jménem, protože teď nebudeme jako si nalhávat. Marcel má bratra, který se jmenuje Jan. Jestli si někdo pamatuje Superstar, tak Honza byl vlastně účastníkem Superstar. Teď už ani nevím, kdy. I víte. Aha. Pardon. A to je Marcelu telefon. Pardon. A dobrý, tak to je v pohodě. Tak to ani nevystříhnem. To jako ještě mohlo s někoho pokárat. To by bylo úplně skvělý. Iveta! Asi ten idiot vypne ten telefon. No, jo, já se chci... Honza, brácha, Honza, Superstar, OK. To není primární, o čem se chci bavit. Je primární to, že jako vlastně jsem přemýšlela, jestli opravdu se jmenuješ Marcel, anebo jestli je to vlastně trošku umělecký jméno. Protože Honza je vlastně český jméno a teď ten Marcel, nebo je to Marcel? Tak to je vtipný. Já miluju český jméno, vždycky jsem se chtěl jmenovat Filip. Fakt? Mhm. Ale Marcel se mi zrovna nelíbí. Já to jméno úplně nesnáším. A počkej, takže jsi Marcel. Takže jsem Marcel, ale já jsem si to předělal na Marcel. Mně to přijde víc takový... Ne, je to krásný. Je to francouzský jméno. Marcel, já Francii miluju. Jasně. Přesně tak. A tak jsem si dal Marcel, no. A jak dlouho to trvá? Jak dlouho to jméno jako používáš tady v téhle formě? No, tak dá se říct, tak úplně od první chvíle, co jsem začal zpívat, co jsem... Fakt? Jako... Jo, a neměl potom tendenci jako Honza si měnit svoje jméno, když jako brácha teda to ne, trošku jako hacknul. Určitě toho lituje, že to neudělal dřív než já. Že jo. Protože Jan je taky takový trošku... Normál. Ne, nikoho nechci urazit, pane bože, fam, tady není s náma, nesedí žádný Jan. Ne, tak já mám kolem sebe hodně Honzů, ale to je v pohodě jméno, ale tak Marcel je Marcel, jako jo. A právě mi někdo dneska říká, jako jak Marcel, to bude určitě Marcel. A já říkám, ne, to musí být Marcel, protože mám jako zkušenosti, že opravdu lidé dávají jako různá jména, tak proto jsem se na to chtěla
zeptat. Tak to seš hodná. Já jsem rád, že jsme to tady zmínili, protože občas, když mám koncerty, tak na plakátech píšou pořád Marcel Bendík. Fakt? Hmm. Já jsem pořád nevěděla, jak to mám skloňovat a jak to mám psát, takže jsem se často jako musela kontrolovat jako Google, abych to prostě nějak neskonila. Marcelku, já než se dostanu k tomu vlastně aktuálnímu všemu, co se teďka děje ve tvým životě, tak já jsem tě představila jako herce. Troufám si říct, že úplně tě nemám spojeného se zpěvem, tak mám spojeného tvého bratra. Ale zajímalo by mě, kdy vznikla ve tvým srdci jako touha po tom herectví, jako primárně stát se hercem nebo hrát v divadle nebo u filmu? Tyjo, já jsem byl herec už úplně od malinka. Fakt. Já jsem doma pořád lhal, já jsem si doma vymýšlel různé scény. To není herec, ale to je prostě uhlávej borec, kámo. Mamka to samozřejmě vnímala jako lhání, ale já jsem to bral jako hereckou roli, že zrovna mám nějakou scénu a musím mámě prostě zahrát scénu, kterou mi ona uvěří a vždycky se mi to povedlo. Takže jsem vždycky v pokojíčku třeba křičel jsem z pokoje, že máme, já jsem si zlobil nohu. A ona tam přilítla a ty hajsle jeden. A tak jsem si vždycky hrál na takovýhle různý scény. Já mám teda mimochodem vystudovanou sestru, herečku. Aha, vidíš to? A jsem si právě vždycky hrál takový různý scény, takže ona mi vlastně jakoby i předala takovou tu profesionální... Takže ona tě trošku jako napepřila tím herectvím a tou profesionalitou hereckou? Taky. Ale jak říkám, prostě od toho dětství to tam bylo prostě plně... Já jsem byl doma na balkoně, to vám řeknu tuhle tu storku. To pojď. Byl jsem na balkoně a mně nedošlo, že před barákem sídlí policejní stanice. Já jsem zrovna hrál scénu, že mě někdo unesl. A křičel jsem o pomoc, křičel jsem pomoc, pomoc, někdo mě unesl. A za 5 minut nám klepala policie na dveře. Fakt? Tak teď táta úplně hotový, že co se stalo, že tam přišlo úplně komando prostě. A tak jsem dostal od táty pěkně na prdel. A od té doby už jsem pak jako se trošku. Takže to už asi nešlo jinak, než prostě za to ve finále brát prachy, protože tohle dělat celý život zadarmo, tak je dost marný. No. No a když teda ta ségra, ona je mladší? Starší. Ona je starší, tak když ta sestra jako vlastně šla na tu hereckou školu, tak proč tam nešel ty? No, protože já už jsem v 18 začal vydělávat peníze, začal jsem koncertovat a pak přišla moje první herecká nabídka Lynch. To je první film, já jsem se chtěla zeptat na ten Lynch, ty mi to bereš, jako to Sorry. Bylo... Ne, úplně v pohodě, necháme to plout. Takže to byl opravdu první film, který jako... A jak, ale nemůžeme přeskakovat. Jak jako nestojíš někde na silnici a nepřijde režisér a neřekne ti, pojď si zahrát? No to byla úplná náhoda. Moje známa právě byla na Seznamu a lustrovala tam. A byl tam Hledáme romského chlapce pro roli do seriálu. Mm-hmm. Tak mě hned zavolala, jestli to nechci zkusit, protože věděla, že chci být herec a že chci hrát. Tak mi dala vědět a jsem došel na casting a ten casting mi vyšel. A jsem se byl hotový. Počkej, tak tam jsi přišel, musel z toho zmít jako trošku nějakou nervozitu. No úplně, úplně. Já a teď jsem... tam bylo jako asi spoustu romských dětí, předpokládám, s kterýma se v momentu, to ne, na každém castingu se člověk srovnává. Já si myslím, že se srovnává tady u doktora v čekárně s lidma, nejenom na castingu, že? Takže jako teď tam přišel a jako neřekl jsi ten moment, no tak to je bez šance. Já jsem takový člověk, že já si vždycky jako nastavím, že musím to zvládnout, musím to dát, Spělý. Musím prostě, dávám do toho všechno, modlím se doma vždycky večer, tak se modlím, bože, prosím, prosím, prosím. No pak tam přijde, ono to nakonec vždycky vyjde. No a za jak dlouho ti dali tenkrát vědět, jako, nebo cítil z reakcí toho režiséra, ono to už to někdy... Já jsem čekal strašně dlouho. Já už jsem říkal, takže už no, vlastně už nečekal, to, jako dalo no, by se říct. Já už jsem říkal, no tak to už mě nevzali, ani prostě jako mi nedali vědět, že mě nevzali. A najednou druhý den mi volají, tak jste tu roli dostala. Já jsem šílal, já jsem skákal z postele na postel, utíkal jsem po bytě, úplně jsem brečel, jsem hotový, mami, já budu herec. Tak to ne. A Marceli, bylo to v období, nevím, jestli jako jsem to nějak nepřeslechla, bylo to v období před Superstar tvého bratra nebo po Superstar? To už bylo po Superstar. No, takže
Já totiž tam jsem si nachystala někde daleko otázku, že vlastně, když ten brat, to bylo, hej, superstar, to byly začátky, když tvůj bratr vlastně se toho zúčastnil, tak to už musel nasávat ten show business přes něho vlastně, že jsi jako trošku toto, ty jsi měl štěstí, sestra herečka, brácha superstar, takže ty z toho byl trošku načuchanej vlastně. Určitě jo, určitě, no, tak já jsem, když jsem vydal bráchu, jaký má fan klub a no. jak to funguje všechno. Teď ty finále, vlastně ty tak tam jste byli, ne, na finálních přenosech. Byli, přece. Určitě, určitě. Tak no. to jako je velká energie, euforie, prostě teď tam jsou zajímaví, populární lidi, takže jsi tam prostě seděl a... Já jsem si vždycky říkal jako malej, že tohle taky chci jednou, tohle taky jako jednou budu to, takže jsem ho pozoroval, učil jsem se tak potichu, on mi ani nemusel jako říkat, co mám dělat a to, takže tak, no, jsem nasával. Měl jsi někdy strach, to je krásný, jak ten rozhovor vlastně se potom začne odvíjet úplně jiným směrem, jako jo. Měl jsi někdy strach, pochybnost, že to třeba jako nepřijde, takový to, víš, jako že seš jako, vidíš toho bráchu, ten to jako měl období, kdy byl hodně na vrcholu a že jsi říkal, a co já? Vůbec, nikdy. Kdy to přijde, kdy dostanu tu roli? Já jsem si tohle nikdy neříkal, já věřím, prostě vždycky si věřím a měl by si věřit každý úplně, každý člověk na světě by si měl věřit, tak zdravě samozřejmě. A nikdy jsem si tohle neřekl, já jsem naopak jako, když jsem viděl toho bráchu, že je takhle jako úspěšný a že dělá to, co ho baví. Motivovalo tě to? Jo, taky. A hlavně jsem byl moc rád, že to dělá a že je šťastný, takže... Sdílel jsi tu radost vlastně jo, takže a jenom... Když on byl šťastný, tak jsem byl šťastný i já, když jsem viděl, že vlastně on takhle funguje, tak vím, že takhle budu fungovat i já. Když jsem u něho viděl, že se to dá, tak věřím tomu, že se to dá udělat jako i u mě. To je zvláštní, já se často na to ptám hostů a zase mě to tam navádí vlastně, oni si budou myslet diváci, že se vlastně opakuju, ale ono se to nabízí. Věříš v tu sílu té myšlenky toho přání? Určitě jo. Určitě a věřte všichni, věřte. Kdo tady věří jako v sílu myšlenky a v přání jako? No tak, tak super, je to jsme už slušná sekta, tak to je perfektní. To je boží, no, tak jako věřit v to. Show business, já samozřejmě taky mám to ráda, miluju herectví. Je nějaká věc na show businessu, kterou nemáš rád? Jo, určitě jo. Nemám rád lidi, kteří jsou zlí, kteří nepřejí a kteří jakoby píšou prostě hnusný komentáře jako typu prostě, kdyby nebyl tvůj brácha, tak vlastně nikdy nic nedokážeš. No, třeba. Takže prostě takový sračky. Takže takovýhle prostě jo. S prominutím sračky. Jo. Ale určitě, nebo jestli se ti to stává, tak cítíš ty energie. Věděl, cítíme ty energie mezi náma, co kolují, jako vždycky se člověk nějak nacítí na toho člověka. Stává se ti teď, že přijdeš do společnosti, musíš se tam bavit s tím člověkem, nebo respektive je to nějaká větší společnost a ty cítíš, že to není úplně OK a že ti tam není dobře a že tam prostě musíš být? Tak to se mi ještě nestalo nikdy. To je skvělý. To se mi ještě zatím nikdy nestalo. A kdyby stalo, tak se seberu a odejdu. To je super. Já mám kamarádku, ona má přítele herce a ten, ona říká, my tak někde dojdeme do společnosti, já to cítím úplně strašně a on to necítí, on to prostě vytěsnil, jako, jo, takže on je ze všema happy, jak dva grepy, takže možná to tam je, ale možná to nepřijímáš a děláš si nějakou bariéru. Určitě, jo, já fakt jako co se týče negativní energie, tak úplně ahoj s Bohem, vůbec ke mně nechoď. Slyšíte to? To je prostě super, jak jako člověk jako na sebe nasaje jako houba přesně to, co vlastně možná sám ze sebe podprahově vydává. Když je negativní, tak nasává to negativní. Od dětství, já jsem Arabka, ty jsi Rom, ale vždycky se mě říkalo, Romové jsou extrémně talentovaní jako na zpěv, jo? Na tanec, prostě hudba, to je v nich. Jo? A je to pravda, jako já si myslím, že to jako na tom něco opravdu bude, že prostě ta romská krev to v sobě má, já nepoznám tóninu, absolutně nezahraju ani na buben. Ale mě by zajímalo, kam mířím. Po kom máš ten herecký talent? Jestli tam je někdo v minulosti, kdo si třeba ten sen nesplnil a kdo ten talent měl? Jo, to je těžký odpovědět, já nevím vůbec. Nevíš, z rodiny, vůbec nikoho? Nevím, jedině ta moje sestra, no.
A jinak fakt nevím, nevím. Jste se tak prostě vyskytli. Asi jo. S tím jde primárně další jako moje otázka, jestli vlastně někdy o tom jako pochyboval, jestli nemáš ten talent jenom takovej ten doma pro ten pokojíček. Ne, to ne. To je hustý. Nemyslel jsi to, prostě věděl, že to tam je. Jo, já jsem to prostě chtěl, no. Tak. To když člověk ví, co chce, tak zatím jde, no. Hej, slyšíte to, jako, jak je to prostě skvělý a jak je důležitý to mít jako postavený. A jak to člověk postaví, tak už jako stačí jenom po těch schodech vylézt, no. Já se vrátím k tomu filmu prvnímu Lynch. Takže jsi to dostal tu roli. A já bych chtěla, aby se zvrátil trošku do minulosti a pospomínal třeba takový ty první kontakty s tou kamerou, protože samozřejmě herectví se rozděluje na divadelní a filmový. Mm-hmm. Já si troufám říct, že jsem trošku divadelní, protože jsem moc. A teď jako ty jsi tam přišel a byl jsi moc nebo byl jsi málo? Moje první scéna byla katastrofální. Oni za mě nemohli, oni byli hotoví. Já jsem to na nich pak úplně viděl zpětně, když jsem si to přehrával. Tak jsem si říkal, ty logo. To asi není dobrý, že toho určitě litujou, že mě vzali. Ale pak jsem to nějak všechno pochopil a šlo to úplně jak po másle. A co bylo, co primárně jako musel změnit, nebo co bylo jako... Co vlastně byla ta škola? Mě trvalo pochopit, že musím začít hrát až po akci. Ona se řekla akce a já jsem hned začal hrát. Tak, a oni tam ještě jakoby slyšejí ty kamery, to, že tam ten režisér říká akce. Takže to třeba byla moje chyba. A to ti někdo jako... Sedl jsi s tebou potom někdo předtím a řekl, hej Marcelku, pojďme si říct, je to tak a tak prostě? Jo, jo, určitě. Asistent režie to byl. Tě trošku navedl a řekl prostě, budeme to dělat takhle, takhle. Přesně tak. No a když došel na ten plac a nebyl jsi nervózní? Kdy? Jsem vždycky nervózní, když dojdu na plac. Vždycky? Vždycky. Vždycky je tam. Ono jde o to, že jestli by jsi někdy chtěl, ty jsi asi nikdy, kam mířím zase s tou další otázkou, že ty jsi teda primárně filmový herec, máš zkušenosti s kamerou, s bráchem, k tomu se ještě dostanu, děláte takový jako situační scénky. Jestli si nemýlím, je to Marcelu si pamatuju a to je Iveta. Tak k tomu se ještě dostanem. Ale jestli tě třeba lákala i nějaká divadelní jako role, jestli tě láká si fakt ne, jako... Ne, vůbec. To přesně, co jsi říkala, že vlastně divadelní herectví je too much, jako hodně, musíte jako přehrávat a já jsem zde a toto... A to herectví je takový přirozenější a baví mě to víc. Takže já si vůbec nemůžu představit, že bych byl divadelní herec třeba. A mě to ani neláká, upřímně. Ne, nechtěl bys si to vyzkoušet. Ne. To je možná, jako možná třeba, jo. Ale dovolucná. Já bych to pozor. Jako... Neříkal na kameru, hey, já vím, sakra. Hej, neříkej to, teď si můžeš něco bloknout, prostě vůbec ne, to tak jako, nemyslel. Ne, určitě bych to chtěl zkusit, tomu se nebráním, ale zatím mě to úplně jako moc neláká. No, dostaneme se, teď se chci dostat k tomu vlastně velkému, k té velké věci, která se stala. Ty jsi natočil film, nebo byl součástí filmu, který měl premiéru loni. A ten film se jmenuje Banger. A propo bych chtěla vědět, kdo ten film viděl. 1, 2, 3, 4. No tak ale to mě hodně mrzí, jo, takže já poprosím všichni, kdo tady sedí v zájmu mém, si to puste. To je film, který byl celovečerní. Jak ses k tomu filmu vlastně, jak to vzniklo? Asi už jsme tady na to museli ptát někde v rozhovorech, ale já bych to chtěla vědět, protože já to nevím. Jak to vzniklo, že ses dostal... panu Adamovi Sedlákovi, to je režisér toho filmu, a že vlastně vzniklo to, že bys mohl tam hrát a mít tam roli. No, tak jak už jsem hrál v různých seriálech a filmech takový menší role a to, tak už jsem se dostal pod agenturu, která se jmenuje Casting by Maya. Jo, ty jsi pod Majou. No, jo. Znáte? Tam jsou taky. Nebo znáš? Jo. Ale... A tak mi vždycky dohazují právě takovýhle jako castingy a to. No a pak mi zavolali, že vlastně jako se teď točí nějaký film pro mladý lidi a jestli bych to nechtěl zkusit. Říkám, tak já to zkusím. A já jsem vůbec jako nevěděl, co ten scénář obsahuje. Oni řekli pro mladý lidi. Přesně tohle mi řekli. Tak to je hustý.
tak jsem na ten casting došel, měl jsem krátkej, jakoby, znáš to, krátkej jako scénář, podle kterého jsem tam jako jel a řekli mi, no hele, ty jsi jako takový, ty musíš být jako feťák, ty jsi prostě feťák, takže buď fetovaný a neboj se toho. Už jsem tam teda hrál feťáka a tu roli jsem dostal, no. A pak to pokračovalo tak, že mi přišel scénář, já jsem si scénář přečetl a říkám, to je bomba komedie, to je pecka, to mě bude bavit. Jako nekecej. No fakt, tak, protože já jsem to, pak... v tom scénáři jsem to vnímal pořád jako komedii. A víš proč? Protože to je to, co ty máš naprogramovaný v hlavě, tu pozitivní mysl, jako ty, a když tam prostě lidi pomalu umírají na drogy, tak... To v tom scénáři právě nebylo, jo, to k tomu jsem se chtěl nebylo. Dostat. Jo, sorry, to tam no. nebylo. Ten konec tam nebyl. A když jsme točili, tak pořád to pro mě bylo jako sranda. A pak jsme měli tu premiéru v Karlových Varech, kde jsem to na plátně viděl úplně poprvé. Já jsem v tom kině doma plakal, když jsem to viděl. Říkám, ty to je depka. Ten film je prostě deprese. Je silnej. Takhle fakt prostě žijou mladí lidi v Praze, všude. Jo. Masakra, jsem to byl fakt hotovej. Je to opravdu jako pohled do životu nás všech a buď to je to život nás před oponou nebo život za oponou, který se děje za náma, takže ten film je fakt silnej. Já jsem ve Varech byla, když ten film měl premiéru právě, ale vůbec jsem nevěděla. Hmm. Říkám, co to tady je, pane bože. Tak potom jsem se k tomu dostala. Ten film je vlastně celkem úzce obsazený, tam není nějaký zásadní velk, není to žádný jako historický velkofilm, jako je to úzce obsazený. Pamatuješ si, s kým jsi byl hodně blízký na tom place, protože vždycky to tak je, že si k někým vytvoříš nějakou vazbu. Určitě to byl režisér Adam Sedlák, já ho miluju, to je prostě tak hodný člověk. Strašně milý člověk, lidský a to tam prostě mám strašně rád. A pak to jsou vždycky na natáčení, to jsou maskérky. Tak ty jsou nejvíc. To jsou tety, myšky. To jsou fakt tetičky, jo. Takový maminky, který tam prostě máme. Jo. Se starají. No, právě tam byla ta otázka, že až to viděl, já jsem tam měla právě nachystanou otázku, co se stalo, když to uviděl jsi jako celek v tom kině, jako jo. Asi jsi to nikde neviděl, jako když se tam dávali nějaký posynchrony nebo nějaký jako předtím, to ses na to nekoukal a šel až na tu premiéru. Přesně tak. Tak tam tě to muselo jako... Tam mě to zabilo úplně. Jako já ten konec, který tam je, nebyl ve scénáři a hlavně ta scéna, která tam je na konci, tak v té nejsem, takže jsem ani nebyl v ten den na natáčení. Takže jsem fakt nevěděl, že ten konec prostě takhle dopadne. No, jsem to viděl, jak jsem byl hotový. Jsem říkal, jsem fakt plakal. Je to silný, no. Já jsme se dneska potkali, tak jsme si říkali, že asi před 15 lety tady takovej film byl, jmenoval se Perníková věž, bylo to hodně podobný. A toto bylo ještě silnější, protože to je teďka jako z této doby. Ty říkáš, že jsi tam měl nejblíž k tomu panu režisérovi. Bylo ti líto, že to končí, tady toho období tvýho života? Moc mi to bylo líto. Protože my jsme tam byli fakt taková jenom skupina kluků, pár holek prostě. A my byli všichni mladí a prostě točilo se převážně v noci. Takže to byla taková prostě fakt jako party jízda, když tak řeknu. A ty lidi jsem si oblíbil a když jsme se loučili, tak tam... jsme bouchli Šáňu a všichni jsme skoro všichni plakali. Je to jak když je to dětský tábor a jo, všichni si vymění přesně, adresy a řeknou, že si budou psát. Jo, přesně tak. To je ta emoce. A ono nic. A ono už nic. Ono pak vyčuchne. Sem tam se někde potkáte na nějakým večírku. Jo, přesně tak. Hej, no, myslíš si, že kdybys nedostal roli, co tam jmenuješ, v tom Láďa. Filmu Láďa. Byly tam role, které by si tam chtěl zahrát? Ne. Nebyly? Nebyly. Hm. Jo, myslím si, že Alex byl takovej, ještě takový jako lidský hodně. To hrál, Alex se hraje Adam Mišík. Jo? Tak ten tam má takovou trošku stlumenou roli vlastně, hodně, je to ve finále mu fandíš, vlastně fandí ty lidi vám obou, to je vtipný, jako no. Jo. A ten mě bavila ta postava Láďa, protože tam že se v tom můžete ukázat, máte co ukázat, máte jim co předat v téhle postavě, protože jako zahrát si feťáka, když jste nikdy nebral drogy, je to, co herec si chce zahrát prostě. No to možná ty, možná spoustu herců, já si myslím, že spoustu herců, kdyby dostalo úkol jako
zahrát feťáka, tak si radši vybere, že zahraje nějakého prince Bajaju, jako jo, to... To je ta odvaha tvoje, to je zase ten pohled. No a tak třeba ty bys chtěla zahrát koho? To je takový tvůj... Ježíš, to už tady jednou zaznělo. Tak já se budu opakovat, vy si fakt budete myslet, že jsou úplně retardovaná. Tak já jsem by si chtěla třeba zahrát nesmrtelnou tetu. Jo? To bych si chtěla zahrát, i když nevím, jestli jako... nebo něco takového. Ne, samozřejmě nesmrtelnou tetu, protože paní Bohdalová je jako... To nikdo nemůže jako... přehrát, jo. No, ale něco takovou postavu určitě, jo. Těch postav je, to asi si tady můžeme říkat do nekonečna, co bychom si všechno my dva chtěli zahrát. No. Jako, jo. Tak ale vždycky je to mámku něco... Mámku bych ti klidně chtěla zahrát. Juj. No, ale vždycky je to něco jako víc než třeba, já nevím, o sestřička. Jasně. Že? Jasně, určitě. A právě proto se mi líbilo, že ten Láďa je, že Láďa je takový, že se v něm prostě člověk může ukázat. Vážení, prostě... až uvidíte Láďu, jako v tom filmu, tak Láďa je neskutečný. Já bych chtěla podotknout jednu důležitou věc. Ten film se natáčel celý na mobil, jenom říkám to správně. Ten film je točený na iPhone. iPhone 11, no. Tak. Tam nebyla použita vlastně klasická kamera. A jak to bylo? Jako, že, tak vy jste tam nedělali žádný pojezdy, nic? To prostě fungovalo jako... No, tak si představ, že máš telefon a máš na tu kameru máš daný ještě nějaký skla, jo, filmový skla se tomu říká. A takový malý držák, takovýhle. A to všechno. A jeden mikrofon takhle dlouhej na tyči. Jo, takže to je skvělý. A to jsem mimochodem taky nevěděl, když jsem byl na castingu, že z dobré točí to nebo. To ti přijdu na plac a já se těším jako Tyvole, ještě neskušený herec, ne? A těším se na kamery, na velký plac, na velký štáb, přijdu tam, telefon, wow. To točí o nějací studáci. Do čeho jsem se to sakra dostal? Co to je? No, tak to je, to vidíš, jako, že s malým kašpárkem lze udělat velký divadlo a platí to vlastně i u filmu, takže to je jako ostrý. My si napijem. Abych jako se dostala vlastně k tomu jádru, co ten film způsobil ve tvým životě, co ten malý kašpárek učinil, tak... Ono vlastně se stalo to, že ty jsi dostal Českého lva za vedlejší roli mužskou. A mě zajímala otázka, jestli v průběhu toho natáčení nebo po té premiéře klidně, když ses na to díval ty nebo nějací tvoji známí, protože já, když jsem vylezla z kina s mojí kamarádkou Veronikou, Veroniko, zdravím tě, ona bude ráda, tak jsem mi řekla, no takže Bendík dostane Českého lva. A ona říká, jako vážně, říkám, spolehni se, to nemůže dopadnout jinak, to tady nikdo v životě takhle nezahrál. A ty jsi ho dostal. Mě zajímalo to, jestli někdo ve tvým okolí už ten pocit měl po té premiéře, že to může mířit klidně na toho Českého lva nebo na nějaké jiné ocenění, třeba i za střih nebo za kameru, to je jedno. Jestli jste tam jako o tom mluvili? Já si upřímně vůbec nespomínám, jestli jsme se o tom bavili, že by to mohlo být reálný. Vůbec nevím. Když už se to blížilo, když jsme zjistili, že jsme nominovaní, tak jsme to začali řešit intenzivně, že je možný, že to dostane. Že, a toto, a ne, to určitě ne, to je, tam je Saša Rašilov prostě. No právě, jestli jsi říkal, tyjo, tak tady je Saša, tak no, ten za... Úplně vůbec, a já říkám, no tak to vůbec, to je, ale byl jsem strašně šťastný za tu nominaci. Říkám, je, tak mám nominaci, tak z toho jsem byl šťastný, za to jsem se radoval. A vůbec jsem nepřemýšlel na to, že jestli to vyhraju. Už fakt jenom ta nominace mi pro mě hodně znamenala. To je samozřejmě už samotná nominace, je podstata. No, a to mě dostalo, no, takže jsme to jako předtím vůbec jako neřešili, ani jsme se o tom nebavili, že by to jako mohlo být. Mně to přijde jako, že ten film celkově je jako takový dítě štěstěny. Řekla jsem to dobře? Jo, to se nějak střeba. Já nevím, jestli to řeknu správně, jestli ta informace je správná, jestli se to ke mně dobře dostalo, protože já jsem to potom trošku stalkovala, jak jsem byla v té euforii, člověk jak dojde z kina, tak potom chce vědět úplně všechno. Je pravda, že se to muselo na chvíli přerušit, protože Adam Mišík měl problém nějaký zdravotní a musel se nějak učit znovu mluvit, něco s tou řečí, že dostal nějakou jako... Jo. Je tam něco takového? On měl
On měl problém s tváří. Ano, ano. On nemohl, jako, polovina tváře mu nefungovala. Obličeje, jako. A, ale to bylo až po natáčení. Po natáčení. On, tak já se si to spojila s tím právě, že se to muselo nějak zastavit. Vy jste točili jak dlouho? 3 měsíce? Točili jsme 2 měsíce, myslím. Tak chápete to? 2 měsíce, no. Jako 2 měsíce, to je jako, nechá, to prostě, 2 měsíce to je 8 týdnů, že? Říkám to správně, no, tak jako za 8 týdnů se já nedostanu ani do formy, natož jako do kina, takže to je hustý. No, a teď já půjdu jako tak postupně, dobře, takže máme nominace, jsme pozvaní na Českého lva, hezky se vohákneme, rodina zasedne v obýváku s chlebíčkama, viděla jsem ten přenos, jak to probíhalo, a co tam se odehrává jako těsně předtím, než se to rozbalí? Tak u mě to, tak asi u každý je to možná jinak. Určitě, proto se na to ptám, jak to prožíval jsi ty. Ale já jsem... Já jsem. No, teď si to přehrávám znovu. Já jsem byl u Lucky Bikárový, moje kamarádka. A spolu jsme se chystali, protože ona tam šla jakoby se mnou jako doprovod. A ona mi řekla, když jsme se oblíkali, já jsem tam, mě oblíkala totiž Debbie Brown, moc šikovná navrhářka. A tak jsme se tam oblíkali, chystali jsme se a ona mi Lucka řekla, Maci, já tak cítím, že ty to prostě dostaneš. Měl bys si připravit nějaký proslov. A říkám, nebuď ticho, prosím tě, vůbec, žádný proslov, nic. Zaříkalo mě. Říkám, ne, nemluv o tom, buď ticho, drž hubu, vůbec to nechci slyšet. A nechtěl jsi to slyšet, protože jsi měl strach, že to zařekne? Ne, já jsem se bál, že si budu dělat naděje. Jo. A že budu pak zklamaný. Jo. Takže jsem prostě byl v tom, že nechci to řešit, prostě jdu si užít večer. Ať se stane cokoliv. Tak jsme se převlíkali, oblíkali, hodili jsme se do nálady. Dali jsme si panáka. Jasně. Jenom panáka. Udělali jste tomu základ, tomu jasně večeru. Tak. A pak jsme tam přišli a viděl jsem spoustu herců, který miluju. Ke kterým zblížíš třeba zároveň. A bylo moc hezký, že za mnou přišli sami, že mi podali ruku, že pochválili mě. Já jsem se tam málem... To nevíš, že si máš brečet nebo jo, prostě jo, co? Jo, přesně za mnou přišel polívka. No. Podal mi ruku a já říkám, já se asi poseru. A on to slyšel. Kurva hoši, co to je? Já si poseru. A on že tak mábl rukou usmáce. Hezký. No tak jsme si tam pak sedli do té řady a najednou se cítíte tak jako, tyjo, co já tady dělám mezi takovýma lidma, prostě jako, what the fuck. Mm-hmm. A teď celý ten den tak jako probíhá, teda ten večer. Přišla ta moje nominace, ta kategorie. Bušilo ti srdce? No moc, úplně. Ale až tedy, jak ona mě chytla za ruku, Lucka. Mm-hmm. Jinak jsem jako říkal, dobrý, to dostane Saša Rašilov, jsem v klidu. Super, přeju mu to, za pár sekund zaslouží je to za náma. Si to. A najednou, jak mě chytla za tu ruku a už takhle srdce. A najednou moje jméno. A já jsem tam odpadl. Konec, takže borec to nedošel převzít, omdlel. Co to je? No a tam ty emoce pak pracovaly úplně extrémně. Já jsem ani se pořádně nemohl ani vyjádřit. No, takhle jsem tam mluvil, dobrý den. Tak to jako je v tunelu člověk nějakým no. Světelným, asi jako, že vůbec neví ani no, co říká tak. Pořádně. A pro mě to bylo fakt, jako pro mě to znamenalo, nebo znamená pořád strašně moc, protože fakt jako dítě jsem prostě vzal takhle tu flašku nebo ovladač a takhle jsem stál v tom obýváku, čo měl jsem do zrcadla na sebe. Děkuju své rodině, děkuju mamince, děkuju tatínkovi. Já jsem to dělávala taky. Jo, že? Ale ve Vinohradě. Měla jsem hrobě a furt jsem od někoho přebírala ceny za herectví. No. A pak jsem dělala ty rozhovory. Že? No. No, tak jako bylo to těžký, ale jako dala jsem. přesně, úplně přesně. Přesně tak. No a teď to bylo vlastně reál, no? A teď najednou realita a absolutně jsem nevěděl, co mám říct, komu mám děkovat. Ale naštěstí jsem poděkoval všem, kterým jsem poděkoval. Já jsem to viděla a neviděla jsem to v přímáku, ale viděla jsem to potom ze záznamu a myslím si, že to bylo hezký a bylo to srdečný, tak jako bylo to prostě spontánní, krásný.
Ale pak, co se dělo za to oponou, tak to kdybys viděla, tak to bys... Tak nám to ale řekni, tak to je přesně tam, to, co... Tam začalo být lidi z produkce. Oni byli na mě koukali, já prostě pocem, jo, jo. A teď tam na té zemi jsem tam pepadal a teď jsem nevěděl, co je za těma dveřma vzadu. A říká, tak se uprav tedy, ty se... A říkám, proč mě upravuje? A teď otevřeli dveře a tam milion novinářů a teď a tam s tou složkou jenom... Borec nám stuhnul. No, a teď najednou plno rozhovoru. A teď, když jsem se na ty rozhovory díval pak zpětně, tak já jsem byl naštvaný, že tam s někým vůbec musím mluvit, protože jsem si to chtěl úplně užívat. Víš, jako zahlapené to mámě, mámě, to. A nešlo to. Ale pak, no prostě krásný večer, nejkrásnější. Viděl jste někdo ten přenos těch českých lvů? Prosím vás, někdo se přihlaste, jo? Ivetka to viděla, tady kamarádka. Já se ještě chci skipnout dozadu na takovou věc, co se vrátím do toho Bangru. Je nějaká věc, která pro tebe byla těžká jí tam fakt zahrát, protože ten výkon je neuvěřitelný, to až uvidíte, jako tak to potom pochopíte. Je něco, co pro tebe bylo v ten moment jako těžký zahrát, muselo se to hodněkrát vracet třeba kvůli tobě, někdy se to vrací kvůli zvuku a všem tady těm blbostem, ale jestli jako fakt se už, ono potom se to tak dlouho vrací, až se člověk z toho úplně už jako je spocenej a vlastně se v tom úplně ztratí a až si myslí, že je úplně debil, tak režisér řekne, bylo to skvělý. Takže jak to bylo? Jako, pamatuješ si nějakou věc, která pamatuju, byla jako pamatuju, psycho? Pamatuju, určitě. Já vás nechci teďka děsit, jo? Pro ty, kteří to ještě neviděli, tak mám tam prosím vás scénu, kde vytahuju svůj penis. A když jsem to pak četl ve scénáři, tak jsem okamžitě volal produkce, říkám, fakt tam budu muset ukazovat jako penis, říkám, já nechci, a říkám, moje máma na to bude koukat, táta, celá rodina. A ty scény jsem se moc bál. No pak jsem přišel na plac a oni mi dali umělej penis. Ale až se s tím úplně smířil, že teda... Je, tak to je dobrý, to tak můžu dobrý. Říct mámě, hele, mámě, prosím tě, hlavně to není moje, takže je to dobrý. To jsi mohla říct aj o velikost nějakou prostě, ty kráso. Já bych řekla, ne. Vidíš, to mě nenapadlo. Vidíš, že bych řekla, doneste něco jiného. A já jsem se hlavně bál, protože mě sledují malý holky, že jo, na Instagramu. Jo, jasně, aby říkám, to proto... Ty jo, co to pro to, ale on celkově ten film je jako drsný, takže říkám, tak ten penis už bude jako oproti tomu asi jako... To nic, je no. Už jako minimum. Já ještě tady mám... Takovou otázku, přesně ty jsi nastínil ten gala večer a teď samozřejmě se neustále pohybuješ tady na takovýchhle různorodých akcích, kde jsou i lidi, ke kterým třeba jako vzlížíš, nebo jsou to lidi, ke kterým nevzlížíš, ale mají nějaký společenský postavení. Stává se ti někdy, že vlastně máš pocit, že řekl jsi někdy něco, co se úplně nehodilo, anebo ne, že máš, musíš stlumit svou spontánnost nebo přirozenost a vlastně ti to nemilí, protože se stáváš někým, kým nejseš? Já jsem občas strašný hlupák, já občas jako fakt nepřemýšlím, když mluvím třeba, nebo když se s někým seznamuju, tak teďka, já to asi nechci říkat na kameru. Neprosím, pojď, když jsme to už rozkousli, tak nemusíme jmenovat, ale pojďme nastínit tu situaci nějakou. Tak třeba, já jsem se seznámil s Patricí Pagáčovou. Ano, Patricí Pagáčovou známe, to je teď superstar porodkyně. Jo, a ona se zná dobře s mým bráchou, takže jsme pak někde byli na párty, já už jsem měl něco jsem už jako vypil. A tak jsme se seznámili a ona je strašně krásná, hodná, milá, úplně prostě úžasný člověk. A tak jsme se bavili a ona se mě tak jako zeptala... jaký to je jako vyhrát toho českého. A mně to nedošlo. A říkám, tak určitě víš, jaký ne. Jako, že ona, no já jsem českého nikdy nedostal. A já, promiň. A myslela jsi to, že vyhrála někdy český? Jo, já myslel, že jo, protože... Ty jsi už myslel, že už to dávají každému totiž. Jako... Ne, to ne, právě, že ona je moc šikovná herečka, je, víš. Je. A bral jsem to jako samozřejmě, že jí musí mít tu sošku doma, když je tak šikovná a to... A najednou, jak jsem to řekl, ještě tak jako jsem to řekl, tak jako úplně... Však víš, ne? Jako, hele, prostě já to vím, že ho máš doma, takže... A to ti bylo trapný. To mi bylo hodně trapný, protože jsem se taky trošku jako zatvářil jako... No. No, ale já ho nemám. Ne, tak to ještě není takovej trapas, ježiš. To... Ale ono jich je víc, a to jsem řekl právě jako takový to, co by ještě zvládnu říct. Na kameru. Jasně, chápu. Mně se takový jeden stál, taky trapas, a to už jsem tady říkala, tak ho nebudu říkat, a ten byl taky vtipný, to jsem si myslela, že někdo těhotný a nebyl. Ale to není úplně dobrý a ještě se mi to stalo při natáčení. Takže, jujky.
Ještě tady mám otázku, já jsem to už nakousla na začátku, že vlastně vy s bratrem děláte takový situační scénky. Nevím, jestli to někdo znáte, Marcelu a Ivetu. Ivetu, říkám to? Je, Iveta, je. Já si pamatuju. Kdo zná Marcelu a Ivetu? Tak to je dobrý, ale kámo. To je dobrý, vem si to, že Marcelu a Ivetu zná víc lidí než Banger. Wow, wow. Tak to je jako, to smrdí trošku. Ale, no, a to je, já jsem to objevila, není to dlouho, dejme tomu tak 3 měsíce, 4, jako. Mě to velice připomíná podobné scénky jako Jovinečko, nevím, jestli ho znáš, Jovinečka. Znám, já ho mám moc rád. To je jako... Mějou fanda. Já taky, to je, zdravíme Jovinečka, to jestli někdo nesleduje Jovinečka, tak dejte sledovat, protože to je velice talentovaný člověk herecky, yes. Jo? Hodně. A taky cílevědomej. Jak to vzniklo, že budete točit tady ty dvě slepice, tady ten slepičí vývar, jak já říkám. Prosím, je to vtipný, prosím vás, to jsou... To je jako konec úplnej. To bylo tak, že Honza měl nějakou stázku s Markétou Konvičkovou, že když jeden z nich prohraje, tak blablabla, a Honza prohrál a měl za úkol se převlíknout za ženu a udělat nějakou scénu a postnout to na net. A já jsem zrovna byl u nich, když to šel točit. A on se v tom vůbec necítil, říkal, no, no nechci dělat, to no, nechci dělat. A bylo to poprvé pro něho, jakože nějaká taková yes, dámská jo, scénka. Jo, právě že mm-hmm. jo, tak byl z toho nervózní, že ho lidi za to budou úplně jako hejtit. Mm-hmm. A Lukáš, jeho manažer, říká, no tak to udělej s Marcem, aspoň se nebudeš cítit sám. No tak jsem se taky já převlíkl za holku. A najednou prostě říkám, to je moc, pojďme se udělat nějaký prostě košťata, tak jsme si dali úplně drdoli, úplně jsme se prostě, starý cigánky jsme se sebe udělali. Nejvíc. A najednou nás napadlo, že uděláme nějakou takovou scénu, tu jsme nahráli, postili jsme to ven a najednou lidi začali pešílet, že to chtějí vidět, že chtějí další díly. No a my jsme v tom začali pokračovat. Je to skvělý, jako můžu to doporučit, já jsem viděla teď naposled nějaký díl. Jo, jeden jsem viděla tam, to nevím, vy jste si strašně podobný s tím bráchou, jo, to je další průser. Takže já si to jako potom pletu. Jeden díl byl, kdy tam ten brácha hrál asi tu uklízečku někde, že chce jít za tou Lucí Bílou nebo něco. To nevím, jestli to bylo v O2 Areně, tam byl zrovna manžel té Lucie Bílé. Ale co je top díl, a to tady musím oficiálně jako říct, je díl, kdy vy si voláte, že se posrává ta máma. Ježíš, to je tak nádher. A mluví o prezidentovi našem novým, jako jestli budou volit nebo ne toho Pavla generála. A ten dialog je neskutečně postavený. Stavíte to jako doma na papír, nebo to stavíte jako v hlavě v ten moment, kdy se to jede? My si vždycky řekneme, hele, tak pojď natočíme video a budeme mluvit, dám příklad, o Ivetě. No a my už pak jako zapneme kameru a pak už jakoby improvizujeme většinou, že jako jí tam směju, prostě jsem trapná, dáme. Mně to tam prostě nabíhá. Oni totiž, abych to nasvítila, mně se líbí, když lidi dělají věci ze života, co jsou opravdu skutečný, jako jo. A to je tak skutečný, že vlastně opravdu se baví dvě sestry o tom, že mají tak starou mámu, že se jim doma jako třeba pokadí a vlastně chcou žít ten společenský život a dělají hrozně důležitý a prosím vás, puste si to, ať nejsem trapná, prostě si to puste. Je to prostě skvělý. Děkujeme. Vy máte celkem slušný fanklub s bratrem, jako to jsem, ten je jako velký. A myslím si, že díky tomu fanklubu vlastně můžete motivovat i spoustu lidí k pozitivním věcem. Já jsem třeba ve své době měla Patrika Verbovského, to byl člověk, který doteď provází mě životem jako někdo, kdo, je to Rytmus, kdybyste ho neznali, tak kdo mě motivuje a přináší mě někdy jako sílu. Máte pocit, že taky takhle působíte na některý lidi, jako třeba, že jim dáváte naději v to, že můžou ten život žít jinak a že dokážou ty věci, které chcou? Naštěstí to tak je a jsem rád, že to tak je. Máme mladý romský kluky, kteří nám píšou, že chtějí být jednou jako my a že je motivujeme k tomu, aby jednou byli taky herci, zpěváci a tak dále. Takže to mi dělá obrovskou radost, že nás tady může jít do budoucna víc. To je skvělý, no. Jakože to je podle mě strašně důležitý, protože kdyby to měl být jeden člověk, který mu jako vy uděláte světlo na konci tunelu, tak je to super. Já za pana Verbovského jsem třeba velice vděčná, takže to je jako skvělý. Ještě jsem se chtěla vrátit, to mě tam hodila myšlenka, jo, já tak skočím, k tomu vašemu sitcomu, jo.
To je tak nádherná věc, dělat tyhle ty věci, protože mně se někdy stává, že si to pouštím tyhle ty typy videí, zrovna když není úplně růžovo, jako jo, ten den, jo. A buď to si pustím vás, nebo toho Jovinečka, a ty brďo, tady je dítě, je napojeno na nás, zdravíme dítě. A to je jako radost. Prostě, znáte to, že prostě máte úplně jako, to řeknu jako sprostě, jo, úplně kurvenou náladu. Prostě něco se děje ve vašem životě, není to úplně jako, máte pocit, že to není fair play v ten den. A najednou i ty sítě můžou mít tuhle jako moc, že tam najedete na někoho takovýho, ať je to tady Marcela s Ivetou, nebo tady ten Jovinečko, a najednou vás to úplně hodí do jiného modu. Komu se to jako stává s těma sítěma, že se jako tím refreshne jeho mysl? To je skvělý, no. To je skvělý, protože jako často to má dosah spíš, že se to nerefreshuje. Pán tady, běžte, ať nám dá 5 kilo, on tam čumí za oknem. Tak co, vybereme nějaký vstupný? Tak to jsem jako, to jsem chtěla jako říct, že jako za to děkuju, že to je jako no, skvělý. To jsem rád. Marceli, je nějaká věc, které se v životě bojíš? Jo. Co v tobě vzbuzuje pocit strachu? Pavouci a včely. Ježíš, to je hezký. To je hezký. Tak to jsou takové věci, které se dají celkem eliminovat v životě. Ale ne, bojím se, že to ani nechci říkat, fuj. Že tady jednou nebudu mít mámu. To tak, to je jako bojím. Třeba smrti našich blízkých. Jo. To je téma moje taky velký. Tak tam jako s tím přichází bezmoc a je to prostě téma. No, to vím, že jako to, ne, a ani se o tom nebudeme bavit. Přesně, tak to je věc, které se prostě bojíš jo. A radši se budeme bát teďka těch pavouků, teda jo, spíš. Yes. Ano. Věříš Boha? Věřím Boha, věřím, ale je to takový trošku můj Bůh, je trošku samozřejmě předělaný. Jasně, a i ten můj je trošku přeoperovaný, ale je dobrý, líbí se mě, jako šlapeme nám to spolu. Takže se modlíš. Určitě se modlím, modlím se. Říkal jsi to, že se vždycky modlil, že chceš, ale to jako přesně dítě, tak. Ale jakože jestli teď ještě dodržuješ vlastně to, že se fakt jako pomodlíš, nebo jdeš do kostela. A mám to nastavený tak, že vždycky třeba se dlouho nemodlím, a pak mi si to uvědomím a řeknu si, sakra, já se musím pomodlit, co to dělám. Mm-hmm. Pak si třeba večer lehnu do postele, za všechno poděkuju a taky si něco i zapřeju. To je hezký. Já jsem viděla jeden rozhovor se Sergejem. Aha. To bylo těsně, mně se zdá, že to proběhlo ve Varech, možná už rovnou ten rozhovor. Vy jste tam teda byli všichni brutálně nastajlovaní. Mm-hmm. Byste mi ještě doporučila se podívat na fotky z Varu, protože tam jako jste ten červený koberec jako rozbili. Jako to bylo moc hezký. Taky se mi to líbilo. Taky, že? Jako bylo to hodně načančaný. Mělo to styl. A Sergej, nevím, jestli to bylo v těch Varech, nebo někde by řekl v rozhovoru, oni se optali na tu roli a on říká, jako, že to je pro něho obrovská podsta a že si jako, že to může přijít jednou za život jako pro něho. Tak samozřejmě on nějakým způsobem má, může být pocit, že je jako eliminovaný nebo limitovaný tím, že je jako primárně fakt jako zpěvák. Mm-hmm. Máš taky k tomu takhle jako přistupoval s Pane Bože, tak teďka tady je banger a už to dál nepojede nikam? Jako měl jsi tam někdy tu myšlenku, že ta meta jako už vyběhla a že už to nepůjde dál? Já jsem se toho lekl, taky mě to napadlo, ale naštěstí to tak není. A doufám, že tak, jak mi to teď šlape, tak to tak prostě bude šlapat dál. No. Budu pro to dělat samozřejmě maximum, budu muset makat. A teďka mi přišly moc hezký nabídky, Ježíš, za který jsem gratuluju. Moc rád. Krásný. A jsem moc rád. No. Takže to funguje tak, že máš nějaký nabídky, které si vybereš a některý necháš bokem? Nebo se budeš snažit to teďka tak jako skloubit všechno dohromady? Budu se snažit vystupovat, koncertovat, myslím, a hrát, no. Super. Ale přišly i nabídky teďka herecký, který jsem musel odmítnout, který prostě vymění jako důvod? Třeba odcestovat do Itálie kvůli 2 natáčecím dnům. Nemůžeš. Tak to nemůžu prostě, to bych přišel o koncerty třeba. Zase by, jo, ty váhy přesně jsou jinak. Tak, no. Je nějaká role, která, ty se mě ptala, jestli máme
nějakou roli, si můžeme pak říct u toho třetího panáku, co bychom si všechno chtěli zahrát. Je nějaká role, která je pro tebe vysněná, nebo nemusí to být konkrétně, tak jak jsme už tady jmenovali nějaké role, co už proběhly, ale jako něco, co bys si chtěl zahrát? Někoho, osobnost? Mám, ale já nevím, jestli to můžu říkat nahlas, protože když se věci říkají prý nahlas, tak se to prý pak neplní. Ale že co seš ty a že jsem si tě oblíbil teďka, Ježiš, tak ti to až řeknu. Teďka? Já už jsem myslela, že jsi mě oblíbil, jak jsme si volali, takže no já jsem úplně na omilu. Já jsem, ti, už tam jsem viděl, že ti to jednou řeknu. Takže. Dobře, dobře. Chtěl bych si zahrát příběh nějakého mladého kluka v koncentračním táboře. Tak. Teď to tady zaznělo. My nemáme ještě moc sledujících, ale já se o to postarám, prosím vás. Takže slyšeli jste to. To je krásný, jako to je krásná role a myslím si, že by ti seděla. A myslím si, že to není fakt nereálný. Takže musíš říct, že si ji zahraješ. Thank trošku you. To je hezký, no. My se blížíme trošku jako ke konci toho rozhovoru. Frčí to, že? Celkem rychle. Já bych chtěla vědět, i když jsme se bavili o tom momentu té řeči předávací u toho Českého lva, a já bych teď chtěla vědět, pojďme se tam vrátit bez té euforie, bez toho jako, jak tě mrdnou po hlavě a seš ve tmě vlastně. Zapomněl jsi na něco nebo na nějakou emoci, kterou bys chtěl říct při tom Českém lvu, při tom předání, co bys jako co, na co zapomněl, nebo co jsi řekl doma, Ježíš, tak tohle jsem mohl říct. Tak já bych chtěla, jestli bys to tady nechtěl dát znovu, můžeš chytnout tady tu flašku, no to nevypadá klev, ale, a zkus něco říct, nebudem z toho dělat estrádu, ale něco, co jsi vlastně zapomněl, nebo co bys chtěl ještě zdůraznit. Já jsem tam děkoval hlavně mamce, zapomněl jsem na tátu, on mi to pak vyčetl. Zapomněl na tátu? Jsem řekl, mami, máme to doma. Kámo, já jsem tě chtěla utěšit, ale je to trošku průser. Je, no. Tak teda, tati, děkuji ti. Můžeš za všechno ty. A mám tě rád. No, skvělý. Ještě něco? Jseš dobrý táta. To je a jinak, krom toho, jsem asi řekl všechno. Stihl jsem to tam, takže dobrý. Takže to se stihl. No, tak Marcelku, já vždycky na konci dávám kvíz. Ježišmarja. No, to a ne. Já vždycky mám pocit, já jsem s tím začala před rokem, já nevím, kdy to začalo, já jsem s tím začala před rokem a já najednou sleduju nějaký rozhovory a teď to všichni dělají. Já mám taky podezření, jestli mi to někdo nevykradl. Mě baví to sledovat, když v tom jede někdo jiný, ale když to budu teď dělat já, tak teď uvidíte, jak jsem hloupý. Ne, počkej, to není kvíz, jako že ti budu říkat, kudy teče Berounka, jako to bych si... okay. Jako že bych si musela takhle otevřít Google, tak to vůbec nehrozí. Prostě to bude tak jednoduchý a bude to trvat tak 10 sekund, že dobře, budeš úplně jako easy peasy, jako jo. Takže, kvíz. Tak. Paní Bohdalová nebo paní Růžičková? Paní Růžičková. OK. Červená nebo černá? Černá. Mluvit nebo poslouchat? Poslouchat. Vesničko má středisková nebo slunce seno? Slunce seno. Ježíš, ty se mě stlumil úplně na minimum. Tramvaj nebo autobus, Marceli? Ani jedno. Letadlo, že? Jo, lepší. Odpustím ti, taky to tak ne, ale tramvaj. OK. Hra o trůny nebo Harry Potter? Harry Potter. Podívat se do minulosti nebo do budoucnosti? Juj, radši do minulosti. Tak. Marceli, já ti chci poděkovat, že s náma zbyl v přítomnosti. Ježiš, já děkuji za pozvání. Já ti moc děkuji, bylo to pro mě krásný, příjemný. Já cítím, že to bylo příjemný i pro lidi, kteří tady seděli, že jsme se dozvěděli o pocitech tvých, našich. Já bych chtěla ti dát dárek, který dávám vždycky lidem, kteří přijdou, protože krom toho, že mě trošku ten tvůj příběh až teda na toho Českého lva připomíná ten můj, tak aspoň ohledně té touhy, tak já vykládám karty.
Oh. A já vždycky tomu člověkovi, který tady přijde jako host, vyberu kartu z balíčku, o který si myslím, že prostě mu patří. A dneska jsem ti vybrala kartu, která je to karta daru. Protože ta karta znázorňuje to, aby ten člověk dostával do života jenom ty věci, které si přeje a aby pro něho život byl jeden velký dar. A já ti to přeju, protože vlastně díky tomu, co děláš, vlastně obdarováváš zase nás tady všechny okolo a když budou tobě chodit dary, tak budou chodit dary zase nám. Tak wow. Tady máš kartu daru. Já ti děkuju za tvou přítomnost. Ježiš, to je moc hezký, děkuju. Já děkuju. Abych nezapomněla, chtěla bych poděkovat dnešním sponzorům, to je Burgers Club Lednice, kde se nacházíme, potom vinařství a ubytování Ice Group, ve kterým Marcel bude dneska spát, teda pokud se nám to tady nezvrhne a nebudeme večírkovat. A taky bych chtěla poděkovat vám, všem, kteří jste přišli, bylo to skvělý, byli jste naladění, byli jste napojení a já se na vás budu těšit ve červnu, to tady máme speciálního hosta a tím jsou ženy ze salonu Rozkoš. Je to erotický salon, tak se máme na co těšit. Mm. Dobrý, ne? To tady budou právě ty umělé záležitosti kolovat. No, to je všechno. Přátelé, já moc děkuju za vaši pozornost a ještě jednou moc děkuji, Marceli, vážím si tě jako člověka. Já děkuju, moc děkuju. Mějte se krásně. Děkuju.